Nazdar, feláci a felačky, tímto vás rád přítel u dalšího videjka. A co se v tomto videjku bude hrát? Tak za prvé jsme momentálně na ranku Diamond 3. Bude se tu hrát Shenlos na supportu. A můžete právě teď uzavřít sázky, jestli jsem dal větší damage než moje AD carry. A teďko se pojďte podívat na to, s jakým buildem. Čili dámy a pánové, budeme hrát Sunfire first item. Asi říkáte support Shen, Sunfire, what the fuck is that bullshit? Don't bullshit me, Varenixy, nebullshituj mě kamarádičku, měl by si hrát supporta, proč tam nemáš něco mnohem více podpůrného? Já vám na to odpovím, milý diváku či divačko. Jste v omylu, jelikož Sunfire je velmi supportující item, jelikož sice dává poškození a můžete říct, že pushuje waveu, ale díky tomu poškození dáváte jednak rychlejc objektivy a zároveň přidáte nějaký to poškození navrch vašemu AD carry. Plus je v tom ability, což jako support většinou v moc itemech úplně nemáte a proto máme Sunfire. Dále máme Sunder Rare, jelikož je naše novy hodně dobrý, plus mi dává HPčka, což mi jde do ultimátky a zároveň ability, což jo, díky tomu můžu kásti spoli častěji. Proto belt a armor boty, protože mě hodně autoattackerů, random soumen, protože hodně krytů, no a klasický mobility boy combo, force of nature a deadman's plate. Dále máme aftershock, jelikož jsme byli proti enchantrovi na lince, takže jediná možnost byla all in, takže font of life by se nám nevyplatil v tuhle chvíli weakness, protože přidáme poškození navrch našemu týmu v tu chvíli, kdy někoho tauntneme, tenacity a cooldowny. No a samozřejmě ignite. No a teď už to nebudeme natahovat a pojďme přímo do zápasu. Dej tam ten like, bráško. Nože, ve hře. Ano, toto je další videjko z Wild Riftu. Ne stream. Ale videjko. Tak, jsme proti Lulu s Jinxou, což bude velmi, velmi otravná linka. Budeme se snažit je šikanovat, co nejrychleji to půjde. Tak, já vezmu Merkurky a vezmu Solary. Oj, mate. Let's kill the bitch. Tady nemá Vardu, ne? No, možná bude, co děláš? Pojď sem. Jsem na red buffu. Náš jungler je Tryndamere a chce začít na blůčku. Dobrý, k tomu asi jako lepší komentář neexistuje, ten týpek trolí. Dobrý no, takže bys přišel oázit. Díky pěkně, já si ho nabídnu, jakoby nebo mi vadí, že budu level 2 dřív. No, možná docela bude, protože nebudu moc hrát agro, ale co už. Já bych měl mít docela damage, takže když tamhnu tu Lulu, tak to měl být ready. OK, ono za tenhle ten spil jako první. Double taunt. Kamo, nevím, k čemu máš ten exhaust, prosím tě. Na Velikonoce si ho necháváš. Jakože reálně 9 sápek použil exhaust, Lulu je mrtvá. Já žiju? No, nevím jestli žiju, ale no možná jich i žil, protože flashnu. Nevím no, kluk se rozhodl, že prostě exhaust si nechá, nevím, na Vánoce. Nevím jestli takýho. Takže bohužel, to bylo docela free kill. Počkej, to jsme ale mohli zabít. No a tam je wave jak kokot, nebudu dělat. Nech mohl flash downtnout, ale je tam hrozně velká wave. Takže pojď to zlazitovat, kamo, děkuju. Nice. Ne, ježiš kamo, víš jak fungují ty wavy? Vlastně nemůžeš se teď recallovat. Jinak já možná zkusím teďka takovou novou techniku, že bych si vzal Sunfire first. First item, stíhá se to? Stíhá, možná, nejspíš, no když to je free, jo, pojď. Tak, vzhledem k tomu, jak moc dává ta Jinx, nevím, že už má BS Ward, tak to trošku obmění, vezmu armor boty. A teďka se vydám na mid lane. Kde jsme podle mě mohli toho Corkyho zrektit, já jsem mohl, no tam by jsem stejně nepohl. Kámo, jakože ty plánuješ stát až v bázi, nebo jako co? Vidíš jasně, že ti jde gang a ty prostě, na to sedeš úplně. Kámo, prostě pojď to půšnout, ježiši Marie, kámo, prosím, nebudu se nechávat poučovat od tebe. Kámo, dívej, máš teď free recall, ten týpek to ještě musí farmit, ty goldy máš stejný, jediný co, tak nemáš XP. Kde je tvůj problém, kamaráde, kde je tvůj problém? No, tucha. Kam nechceš to nejdřív vzít? Nice.
Prosím tě, pojď to pušovat, teď se to stejně nefrýzne. Pojď. Pojď. No, a můžeme vzít kemp. Můžeme vzít ten kemp? Můžeme vzít ten kemp. Kámo. Teď ale netrvalo 100 let, tak by se ho možná i vzali. Nic, byl to Graves. Já jsem si zjistil, že Lulu ultla. No a já se teďko postavím Sunfireu. Diana má Killing Spree, víte co, já se možná vydám na pomoc spíš tý Dianě než komkoliv jinýmu. Že můj Mr. Teammate tady na týhle lince asi nejsem úplně spokojený s jeho výkonama, takže tak. Dobrý, tohle to se pušuje k nám. Proč procházíš jungle? Nikdo neví. Dobrý, tak nemá flash? Pojď. Tak, ten neroušel trefit. Nehadí, no. Prosím vás, neberte ten fight na mid prajo. Oh my god. Trinda mera ani neultnul? Geniální. Kam any? Co? Já nevím. Ten můj tým je hrozně weird. To je tak weird tým, ty vole. Se portí na bot? Proč má teleport boty takhle brzo? No zabijem, zabijem. Ježiši kámo. Nebuď pusy. Prostě, oh god damn it, Ježiši Maria, co nám ten set udělá, ultne, wow, ten týpek nemá absolutně žádný damage, on nemá vůbec business bránit tuhle věž, nemá šanci, jestli sem přijde, tak je mrtvej, nevím, co tu vůbec vymýšlíš, no třeba dá first break, no tak seš tuhej kámo, jakože, nevím, fakt trouba ten kluk, totální trouba. Když už berou objektiv, tak pojďme aspoň mě vzít objektiv, bože můj. No nevím, no, jakoby takhle tu chcípneš. Pušuj, Ježíš Maria. Go, go my boy. Tak dobrý, už nem to, nem to jízdy. Pojď pryč, no však jo, pojď pryč. Tak, pohodička, nějak jsme to zvládli. Máme věž, a teď by se mohli jít pro toho Harryho. Protože first break stejně už padl, čili já se teďko vydám. No Eška se stejně bekla. Eška se stejně bekla, takže není co řešit. Jediný co, tak já můžu ultit Any. Jakoby nevím no, proč do nich nejde. Čeho se bojíš Any? Jdi sem hned tady. Brácho. Čeho se zbál, prosím tě. Kámo, víc free kille už asi jako nikdy v životě nenajdeš. No, ty bláho. So hard, right? Oh my god. Ani na to nepotřebujeme junglera. No, jsem jí nesifut, no. Počkej, proč přesně ta Annie na nás úplně sere? Dobrý. To se stejně pushovalo. Plus, proč jsme tam vypustili Herauda přesně? Nikdo neví, zahadavla vlom. Já možná udělám to, že naultím Nomid. Aby si to po... O, když mi to asi pušnou, co? Mohl bych ultit top. Kámo, ale to by ten sápek musel jít in. Musel bys jít in a nebát se jako totální srap. Já mám účko, prostě go in. Tyžte frajer, kámo, flashni dovnitř. Tak jako si mi ti nepomůžu. Nechytnem no. Rindover nemá účku. Očividně ne. Hej Annie! Ty vole kámo, já mám dost. Ježíši Maria. Tak já jsem tyjo. Dáme pánové, jestli jste si mysleli, že je 8 divů světa, tak... je jich víc. Teda, jestli jste si mysleli, že je 7 divů světa, tak ne, je jich víc. Je jich 8. A ten 8 je tenhle Annie hráč. Ne, jestli ten týpek je v Emeraldu, ale to, co tady dělá, tak z toho se mi otáčí koule zpátky do těla a stává se ze mě žena. To je nic proti ženám, ale... jakože se děje něco, co je fakt... unnatural. Tak to myslím. Zajímavé se tím jenom jakoby popsat, jak moc divná situace tohle je.
ta Any, která se jako tak strašně bojí. Že za Any vždycky chceš hrát agro jako prase. Nevím, co se tady ten kulišák bojí. Jakoby zase no. Zase, máme protobelt, bojíme se. Tak jo no. Tak ale ta je tuhá. No tak možná ne no, protože vám to taky trvá skoro. Dobrý. Možná ta Annie vůbec toho medvěda nikdy? No vlastně, že nikdy třeba. Dobrý pokus. Je tu už Graves. No, no tak se vystral. Je ten Corki odsáh už. Možná nevzal fight, kde je Corki. Tak jakoby... Můžu ultit tu Dianu, no ale... Kámo, proč ti to dávám ten štít? Abys jako utíkal od nich? Nevím no. Nevím proč přesně se ten štít dával. Možná proto, jestli zabil. Wow. Jsme se zvládli zabít. Ona tě zabije. Dobrý, nezabije. Good job Izanagi. Mimochodem dámy a pánové, Izanagi byla, bylo jedno japonský RPGčko, který jsem hrál na tabletu. Nehrál někdo taky, není tady někdo taky Prodigy Mobile Game, tak, který by si tu hru pátoval. Byla to docela cool hra. Přímě taky iPadový vovko, fakt prolakaný. Z Asie. Cool hra, cool hra. By the way, zabijem tu Lulu, já si myslím, že jo, tak... Ok, tak aspoň ultla, no. Nice. Oh my god. Já jsem nestihl to. Nestihl dát flash, já jsem chtěl flash tauntit, nebo taunt flashovat. Na mě byl shutdown, ok. Tak to jsem nečekal upřímně. No nic, chtěl by to magic resist, čili jdem do Force of Nature. Pojďme do Force of Nature, by the way sásky, jo. Já si myslím, že umí větší damage než mají Deakery. Upřímně. Jakoby já vím, že jsem trošku on the offensive side, jo, s tím mým buildem. Na druhou stranu, ty itemy jsou strašně skvělý, protože mi dávají nejvíc životů ze všech itemů. Prostě na abilities, takže super. Jakože, tak bych úplně nedával každou věž. Takhle furt prostě dokola. No ty jsi štuhej, jako já nevím, jak tohle plánuješ přežít. Upřímně. Je to tak, no. Řekl bych, že to ani nebylo zase tak těžko odhadnutelný, že tu zemřeš. Každopádně. Pušnem to takhle? Let's go. A můžeme si jít pro jungle camp mezi tím. Jako nabídnu si, viď? Jakože já bych toho trainera mohl utnout, ale... Pochyval jsem o tom, že odvede jakoukoliv práci k tomu, abychom je mohli zabít, takže... jsem to radši vykašlal. No jo, tak s tebe. Dobrý. Už jsem se bál, že ti to vezme Sunfire. No, tak v pohodě, že jo, oni jsou pryč, oni jsou dole. Že tady není co řešit. Oh shit, já už mám takový cooldown, že to můžu zaplít pořád. Let's go, I like it. Myslíte, že možná jedna vena? Korky asi něco. Oh shit. Trošku myslím, to je mervěk, no, co se bude. Kámo, tohle je tak greedy, to je tak strašně greedy, tady je celý jejich tým. A od nás to není skoro nikdo. Proč to děláme? Proč to děláme? No nic, já jdu bot, nikdo ho nepušuje, tak já si nabídnu, že? Diana. Že můžu ani ultit, no. Když do toho skočí. Vypadá to, že neskáče. Tady počkám s tím. To jí moc nepomohlo. Bohužel no. Ne vždy. Diana hráči zahrají skvěle. Jednou si dej pentakill a pak to se běhnou. Stává se. Jsem slepej, ale já myslím, že uteču, když na někdo půjde. Mám přece jenom proto byl ta taunt. Aha, kdo pak se to vydává po svojí džungli na exkurzi a nemá vůbec nic v té džungli. Jestli pak to jenom není náš drahý Graves. Já si myslím, že to je. No nic, jdeme base. Doufám, že tady nebude obtěžovat ten set, kterýho si myslím, že bych možná i zabil, ale...
Zároveň je dost možný, že my sem volkujou. Yep. Tak, on má crit, čili bychom měli postavit tohleto, určitě. A víte co, možná to stejně rovnou. On sice jako vydává AP damage, ale ten crit je fakt nasty. Plus tam kritujou ještě dva další cápci. To, že mu snížím a tak spíš se bude hodit. Jako pak postavím Force of Nature, ale myslím si, že tohle bude víc na místě. Oh. Dead Heretic, like a motherfucker. Docela nám jí zblajznul. Teda ho zblajznul. No, jako je ten Corki ani nemusel použít package, no. Ježiš, jak se ho snažíte chytit, jakože on má package. Jaký jsou naše odds, že chytneme Corkyho s packagí? On prostě má package, no. Tak jako, co jsme čekali. Tak nechceš ho ult, no? OK, docela damage. Docela dost damage, ale bohužel jako by, no. Nikdo tam nebyl, tak to si můžeme vysrat. Tu ultit nechci. Kam se na ten fight? To je dump nápad. To je dump nápad. To je tak bad nápad. OK, dobrý. Prošlo nám to. Prošlo nám to. Záhadně nám to prošlo. Dobrý. Ale určitě se z toho bál. A na druhé straně tady já nemá celá pekuje už punch. A mě zabije, co? Jakoby teď se zahrám z ohně. Asi jo, no, ale jakože mě ten baron reálně zabije, když tam půjdu, takže asi se mi tam moc nechce. Já spíš tady odpušu. A stylnujem red buff. A kdo má red buff? No jo, já. Plus navíc jsem si teď všiml, že mi ta jednička vychází na cooldown Sundereru. Už chápu, proč ten Shen vždycky v late gameu byl schopen zabít 1v1. Teď to by všem dává smysl. Maxování jedničky, jedeš bombičky. Hahaha, jsem tohle šprýmař, rýmař. No nic, v toho s to vemem. A ojojoj. Dobrý, jo, zdrhli jsme. On nemá žádný jungle camp. Ojojoj. He wants my ass. Mohla se třeba trefit, takže mě by to nevadilo. Já ho možná nefajtil. Trošku bojím. OK, dobrý. Diana jsem s ním zase vysajdila, nevím jakože, jestli počítala s tím, že já jí ultnu, i když prostě jsem in middle of 1v1, nebo spíš 2v2 tady s mistrem. A si něco takového předpokládala, ale omlouvám se baby, ale zrovna jsem nemohl, zrovna jsem... Fajtil. Nice, jdem tohle. Let's go. Tak, bubble buff. Could I have bubble buff? I would like that. Tak jo, dejte mi tenhle ten. No jo, to je Mr. Portící set. Mr. Teleporting set. Frér. Tak jako, nevím no. Takže já vím, zase vím, že by se mohl někoho ultit, ale trošku se bojím, jestli... Ok, dobrý, není to potřeba. Že nejhorší situace, co se tím může stát se Shenem, je, že někam naportíš. A pak ten cápek stejně umře. A ty tam pak cípneš s ním. To je jako terrible. Pojď, kamo, teď jsem ti zachránil život. Ty si to vůbec nevážíš. Vůbec. On to chce vzít. Ten Corki to chce, tu farmu. No, chce jí. No nic, měli jsme fixnout tohle. Nemám ultimátku, magoři. V klidu, jo? Stáhnem se. Možná by bylo lepší spirita, čistě kvůli tomu ability haste. Na druhou stranu mám už docela dobrý ability haste. Cooldown 29 sekund, to je v pohodě. Já to stejně nestihnu vyházet všechno ani. Do té doby, než jsem to přebije znova. Že jsem měl menší ability haste, takže... Je to v pohodě. Rozhodně můžu říct, že tenhle ten build naše nadává větší damage než můj on-hit build, se kterým jsem experimentoval, ale to se asi dá očekat. Tam je pane strašně moc se omlouvám, ale musel jsem si kýknout, bylo to fakt dutý. Tak, co jsem teďka? Možná Deadman's Play? Možná upřímně, pojď máme Magic Rift, to je asi dobrý, to asi stačí. Jakoby jasně, Corki je huge a všechno, ale je to jediný magic damage v týmu, takže asi v pohodě. Pojďme pushovat, serte na ně. Serte na ně, ať jdou za náma. Nechte je jít za... Oh. Proč je nenecháte jít za náma? Ať jdou oni za náma. Teď mi...
Hej, umí to vůbec někdo nějaký makro? My, tady, unga bunga, pušnem věž, chápeš? Good shit. Dívej, jo, teď díky tomu, že já jsem tady vyungabungoval věž, teda waveu, tak oni museli jít za náma. Chápeš? A nemůžou trepovat v keři. Víš? Šokující, co? Serte na ně, pojďte push. Pane bože, hej. Hej, guys, oni to nemůžou vzít. Oh, oni to už berou, ok, so. Dobrý. Sorry, moje chyba, myslel jsem, že to neberou. Protože to byl hodně debilní nápad to brát. A ano, přesně jako debilní nápad se to ukázal, protože mi teď jen nehru. Shit happens, ladies and the gentlemen. No jo. Tohle to pušnem. A tady bázi rašnem. Ty vole, jsem docela tanky. Jistý. Let's go, dámy a pánové, a takto se dá vyhrát se support chainem. Prostě si řeknete, fuck it, moje AD, který dělá hovno, nevadí. V klidu, budu dát větší než on. Ha, pojďte se na to s vámi podívat, jo, takže. Sásky, tram tarada, roll do drum. Boom, prásk, šakalaka. Ok, dobrý, tak nic. Zase, že se dá víc, ale dal jsem větší damage než Trindamer. Skoro větší damage než Graves a více jak poloviční damage seta. Takže asi docela spoko. Asi docela spoko. Každopádně, dámy a pánové, já jsem moc rád, že jste se na toto video dívali. Jsem moc rád, že jste se dostali až sem na konec. Zároveň můžete vyjádřit podporu v případě, že se vám video líbilo, ať už lajkem na videu, komentářem pod videem, anebo odběrem na kanále, anebo pokud se cítíte extra bohatě a extra štědře, tak se můžete rozhodnout podpořit mě členstvím, což pro vás má tu výhodu, že budete mít fantastický odznáček a několik emotikonů a v budoucnu, až těch členů bude víc, i speciální videjka pouze pro členy, do kterých dám samozřejmě své srdíčko jako do všech videí, které dělám. A jo, takže tak. Reklamní okénko je u konce, ještě si udělám ale vlastně menší vsuvku a reklamičku na můj Instagram, který je ale spíš výhodou pro vás, protože když mě tam budete sledovat, budete vědět, jaký video vyjde, v kolik to video vyjde a proč video nevyšlo a tak dále, či už jste pravidelný divák, či divačka, nebo felák, či felačka, tak rozhodně nezapomeňte dát follow na Instagram. Pokud Instagram nemáte, nic se neděje, většinu těch postů se snaží repostovat i sem na YouTube, ale někdy na to zapomenu. A zároveň některé stračky dávám jenom na Instagram, takže. Každopádně, tohle už je všechno, já se vám uvidím příště, do té doby se mějte nádherozně a nazdar.